Diablo je akční RPG od firmy Blizzard Entertainment. Vyšlo v roce 1996. A než se podíváme přímo do hry, tak tu máme rozhodnutí. Takže vyber, za koho budeme hrát. Buď je to válečník, zloděj alias lučišnice, a nebo kouzelník. Tak kdo to bude? Výběr je na tobě. Stačí napsat do komentářů.